Vážení sportovní přátelé, dovolte mi, abych vás pozval na první mistrovství světa v hodu USB paměti na přesnost. Cože? Co to je za nesmysl? Ano, první mistrovství světa v hodu USB paměti na přesnost se koná již zítra živě na nosem naše triko.cz. Sledujte Nosím vaše triko a USB Media.cz. Ne, tohle není apríl.